partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Ahoj, já jsem Petr Horký a sledujete podcast anebo YouTubeový kanál, kterému říkám Houseboat Petra Horkého. Vítám vás při poslechu a sledování nové epizody. Před pár týdny jsem se na jedné akci potkal s komentátorem Jefimem Fištejnem a on jako rodilý Kyjevan mi popsal, v čem se Rusko, ale i Západ plete v pohledu na válku na Ukrajině. Jasně, konflikt se pořád rozebírá horem spodem, ale přijde mi, že se docela málo mluví o tom, jak se na tu strašnou válku dívají sami Ukrajinci. Mohu vás ujistit, že jejich pohled a vnímání celého konfliktu je ještě dosti jiné od toho, jak si jej projektuje Rusko, ale i Západ, včetně spousty lidí v naší zemi. Jefim Fištejn je vzdělaný a chytrý chlap, pracuje jako politický komentátor, novinář, spisovatel a scénárista. Podepsal Chartu 77, dlouhodobě působil v rádiu Svobodná Evropa, které několik let i vedl, 2 roky byl také šéfredaktorem Lidových novin. Má naprosto unikátní zkušenost s Ukrajinou, Ruskem, Západem i s Českou republikou. Je proto schopen rozeznat zásadní rozdíly v pojetí a vysvětlování celého konfliktu. Jsem moc rád, že si udělal čas a mohli jsme na Houseboatu natočit jeho pohled a jeho analýzu. Divil jsem se, kolik věcí jsem slyšel úplně poprvé a na kolik věcí se v tom obrovském množství textů věnovaných válce na Ukrajině zapomíná. Pokud mě budete chtít podpořit, zaujme vás bonusová část rozhovoru a k tomu navíc budete chtít videa i audia bez reklam, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Klikněte si na odběr mého kanálu, každý like i odběr mě potěší a navíc podpoří ve vyhledávačích na internetu. A teď už začíná dnešní rozhovor. Jefim Fištejn, to je veliká událost a vzácná návštěva u mě na Houseboatu. Já si moc vážím toho, Jefime, že jsi sem přišel. Ahoj. Ahoj, Petře. Spáchal jsem další kávový zločin, udělal jsem nám strašlivou rozpustnou kávu, ale lákal jsem tě sem na kafe, tak jako jsem si vědom mého strašlivého úskoku s tím, co jsem tě, čím tě tady pak hostím, ale to podstatné je, co s tebou přišlo, tak přišel tvůj názorový systém a tvoje i životní zkušenost. Mně přijde úžasné, ty ses narodil v Kyjevě, je to pravda? Ano, narodil jsem se v Kyjevě. Tehdy byl sovětský ještě vlastně. Tehdy byl sovětský svazek, Kyjev byl zcela ruskojazyčný město a v podstatě, i když jsem vychodil školu, kde byla ukrajinština jako jazyk, ale co se budeme nalhávat, Kyjev byl dokonale rusifikovan. Uh-huh. A jako děti nebo mladýmu začínajícímu muži, a já jsem tam žil do svých 17 let, pak jsem odjel studovat, tak mně se zdálo, že tak to je a tak to bude. Ale mýlil jsem se. Dneska už to není tak. Mm-hmm. Kyjev je dnes ukrajinské město, kde samozřejmě každý může mluvit rusky a mluví, když chce, ale stále více to inklinuje bez násilí a nátlaku k tomu mluvit ukrajinsky a smýšlet ukrajinsky. Ona ta ruská mentalita a ta ukrajinská jsou naprosto odlišné, ale k tomu se ještě dobereme. Mm-hmm. Pak jsi studoval v Moskvě na Lomonosově univerzitě? Studoval jsem novinářství, ano. Nejdřív v prvních 2 letech novinové, pak rozhlasové a nakonec televizní. A to jsem vystudoval. Ano. A to děláš celý život? A to dělám celý život. Až na 10 let, prvních mých 10 let v tehdejším Československu, kde poté, co začala normalizace a já jsem jako elef trochu pracoval v zahraničním vysílání České televize, tak jsem byl odtamtud. Vylít nebo ukončeno, ta spolupráce byla ukončena a od té doby jsem pracoval jako překladatel, tlumočník, vzhledem k tomu, že cizí jazyky mě docela dobře šly. Takže tím jsem se krásně uživil. Knížky jsem překládal z francouzštiny, z ruštiny do češtiny a naopak. Takže takhle jsem se živil. Až po 10 letech, po chartě už jsem se... tak podepsal si chartu, ano, a tím to bylo jasné. A tím to bylo jasné, vyřízené a mě ty estebáci, kteří mě volali na výslechy, tak mi říkali, tak musíte si to vybrat. Já jsem říkal, no, je to snadná volba, já prostě odejdu do ciziny, tak mě vyštvali, dá se říct, už práci už jsem neměl a povolení k pobytu mě zabavili, proděravili před mýma očima a už jsem neměl ani jako na základě těch dokumentů žít tam. Takže byl jsem vystrnaděn do Rakouska.
Takže máš poměrně rozsáhlou zkušenost i z Ukrajiny, i z Ruska a tehdy i ze Sovětského svazu, i z Československa, z České republiky, i z té západní části světa. To je unikátní zkušenost. Tady, no. tenhle ten koktejl může míchat málo kdo. To je pravda, ale já už bych nepoužil slovo unikátně. Dnes je spoustu mladých lidí, kteří už stihli chvíli žít tam a onde a tak dále. Takže samozřejmě, že ten obzor můj je poněkud širší v tomhle smyslu. Takže ano, jakou zkušenost mám, takovou mám. Prostě. Cítím se být světoobčanem s domicílem přece jenom a s volenou vlastí. Existuje pojem volená vlast v Česku dneska. Už neřeknu v Československu, ale v České republice. Dotkl se z Ukrajiny a míry rusifikace Ukrajiny. To je jedno z témat, které se tak různě jako přelévá. Mně přijde v tom veřejném prostoru. Na Ukrajině se mluví rusky, na Ukrajině se nemluví rusky. Je tam spousta Rusů, není tam spousta Rusů. Ti lidi chtějí ruštinu, ti lidi chtějí do Ruska, ti lidi nechtějí. Kdo je to ti lidi? Co to je? Jak to je, prosím tě, a jak to bylo s tím přílivem Rusů na Ukrajinu a s tou rusifikací Ukrajiny a pak zase s tou po ukrajinštěním Ukrajiny. Udělej mi pro v tom, prosím tě, pořádek tady v těch pojmech. Leckdo možná neuvěří, protože leckdo dodnes si myslí, že Slovensko a slovenština je dialektem češtiny, ale takových hlupáků je málo. Na rozdíl od toho hlupáku, kteří se domnívají, že žádná ukrajinština neexistuje, ale je to pouze provinční dialekt ruštiny, takových hlupáků je dost. Ukrajinský jazyk je silný, samostatný, má široké kulturní, historické zázemí, takže dokazovat, že to není dialekt, ale že to je jiný jazyk, je směšné v dnešní době. V dnešní době nikdo se neodváží myslet a smýšlet takto. Naposledy Hitler se odvážil a pokládal všechny německé nebo německé mluvící skupiny etnické za součást jednoho velkého národa. Dnes už si to nemyslí nikdo a vůbec. Dialekt je něco tak mocného, co má právo se osamostatnit a stát se plnohodnotným jazykem. Stalo se to mnohokrát ve světě, jsme svědky i teď. Jak to bude dál s ruštinou, nevím. Každopádně, Kyjev byl rusifikovan uměle, protože člověk ukrajinského původu neměl šanci v podstatě se uplatnit jako člověk, jako profesionál v jakékoliv oblasti. Byl to podřadný jazyk z hlediska Sovětského svazu, protože tam přece byla zcela oficiálně teorie o tom, že vzniká takzvané sovětské národnostní společenství, paradoxně. Sovětský člověk, nikoli ve smyslu příslušnosti, ale ve smyslu mentality, kultury, kořenu a tak dále. Když někdo říkal, že on je sice národnosti Kavkazán, ale je to sovětský člověk, tak nemyslel tím občan, myslel tím, že budoucnost Sovětského svazu je vznik etnicko-kulturního společenství, kterým se říká sovětští lidé. Takže Ukrajin samozřejmě neměl mnoho šancí, protože budoucnost byla mu předepsána, ale, jak říkám, to je po fiderium, to je určitá fikce, to je určitý fantom, protože ve skutečnosti ten jazyk a kultura a mentalita hlavně se šířily, až v podstatě se staly dominující na celé Ukrajině. To, že vznikl politický národ ukrajinský, o tom vůbec nelze pochybovat. I Putin se přesvědčil, Putin, který nevěřil vůbec tomu a ty všichni jeho rozvědčíci mu dokázovali, že jakmile vstoupí na ukrajinskou půdu, tak všichni Rusové etničtí se vrhnou a budou mu děkovat a házet květiny pod nohy, pod holinky. Tak ne. Víme, že úplně nenastalo. Nic takového se nenastalo. A to, co probíhá teď, je klasický historický paradox. Putin a jeho armáda, složená hlavně z etnických menšin, z Buryat Mongolů, z Kavkazánu, jen v menší části z Rusů etnických, tak tato, Buryat Mongolska, teď říkám v uvozovkách, komicky, toto Rusko, asiatské Rusko, válčí
nikoli s čistými Ukrajinci, ale většinou také s čistými Rusy, kteří obývají východní Ukrajinu a cítí se být politickými Ukrajinci. Všichni ty starostové, kteří kladou tak tuhý odpor Rusům. Mykolajeva, nebo Nikolajeva, Charkova, všech těch Chersonů, všichni jsou etničtí Rusové, ale politickými Ukrajinci se stali. To je ten paradox. A to jako Ukrajinci můžou poděkovat za to stmelení národa, scelení v jednu politickou skupinu. Za to můžou Ukrajinci poděkovat Putinovi. On je ohrozil, on z nich udělal národ. V přímém smyslu tohoto slova. Budoucnost tohoto národa bude samozřejmě ukrajinská, ty jsou tam Rusové, oni nepochybně vstřebají tuto mentalitu. Ale vůbec rozdílnost mezi mentalitou ukrajinskou a ruskou, to je podklad, to je základ celého problému, který u nás mnozí nechtějí anebo neumějí, nemají ten orgán k tomu správný, neumějí pochopit. Oni začínají polemizovat a argumentovat nějakými pofiderními podružnostmi. Ale přece v dějinách Krym byl ruský, Krym byl skytský, Krym byl cokoliv, Krym byl především krymsko-tatarský. Poslední krymští chánové byli ti, kdo naposledy spalil Moskvu před Napoleonem. Poslední chán Girkan byl krymsko-tatarský chán. Krym byl cokoliv, jen ne čistě ruský. To, že Rusové ho potom zaplavili ruským etnikem, to je úplně jiná věc. Tohle si dovolím do toho krátce vstoupit, že je totiž úžasné, že Kateřina Veliká tím, jak si reinterpretovala ruskou roli na Krymu, tak tím podle mě dalece předběhla dezinformační aktivity později Goebbelse a v současné době Putina a jeho party. A konec konců nevím, kolik lidí ví, že ten pojem Potěmkinovská vesnice se právě váže k inspekci Kateřiny Veliké, kdy si projížděla svým Krymem a koukala se na ty uměle vybudované vesničky, které měly zvyšovat její jako imperiální pocit. Samozřejmě. Rusům jaksi budíš odpuštěno nebo pochopeno, ale pro českého člověka je to hanba snažit se nahradit proces pochopení procesu, který probíhá, nějakými, opakuju, podružnostmi. Někdo začíná bádat v lexikonu a dokazovat, že ruština byla a je bohatší nebo starší než ukrajinština. Dočkejte času, jako četka tasu, jak se říkalo kdysi. Takže je to směšné, je to mohutný proces. Je třeba pochopit povahu této války. Není to válka za území, za kořist. Samozřejmě, ruští vojáci si nemůžou odpustit to, že ukradnou záchodovou mísu a odvezou nebo pošlou poštou do Ruska, protože doma mají díru v zemi. A to je celé i taková tragikomická věc, mě přijde jako fakt. Je, ale je to pravda. A je to jako strašné. No. Jejich letadla, dopravní nebo železnice a takhle převáží spoustu těchto nějakých všedních drobností, které v Rusku nemají, protože Rusko je na venkově ještě chudší země než Ukrajina. To je třeba pochopit. Ale to všechno jsou, jak říkám, podružnosti. Podružnosti nelze vůbec bazírovat pochopení tohoto konfliktu na tomto. Od toho vůbec nejde. Je to druh sakrální války, kde se válčí s herezi, s kacířstvím z hlediska Moskvy. Mm-hmm. Moskva pokládá vůbec snahy o Ukrajinu, o její sebe určení a sebe definici za kacírství. Protože je to i zápas o prvorozenectví. Rusové trvají na svém prvorozenectví, ale v dějinách to tak nejde. Dějiny jsou jak strom a každá větev roste poněkud jinak. Hlavní odlišnost mentální spočívá v tom, že ruský člověk, a to je dáno historii. Rusko je země imperialistické, imperiálně a myšlení tam nemůže být jiné než imperiálně. Tak ruský člověk odvozuje svůj význam lidský jako člověk. Odvozuje od velikosti a moci státu. Jemu se zdá, že ten stát to je jakoby vrha na něj tu projekci své moci a on se stává
významnějším v dějinách. Já nejsem jen tak. Já jsem Rus, protože jsem kryt moci tohoto velkolepého státu. Samozřejmě náš divák pochopí, že to myslím ironicky poněkud. Ale každý ruský člověk má toto vědomí, že kultura mocná, mocná technická základna, věda a mezi tím i schopnost vést válku, ta válečná moc, že to všechno v nějaké míře je předáno jemu, že on je silný, mocný, že nežil na tomto světě nadarmo. Ukrajinská mentalita je přímo opačná, on tak vůbec neuvažuje. Ukrajina historicky vzato nikdy neměla ústředního vůdce, mocnáře, krále, cára nebo cokoliv takového. Historie tak se vyvinula, že ukrajinská mentalita je mnohem více individualistická. Každý dobře ví, co mám na mysli. Nemyslí v kategorii my, myslí v kategorii já, moje vesnice, moje obec, můj soused, moje rodina. Především, dál potom samozřejmě to začíná narůstat a v případě hrozby právě takový, jako z drobných buněk vzniká složitá kombinace buněk, složitý organismus, tak z těchto drobných já vzniká to velké my, ale nikde ne ze začátku. Tak to je, ukrajinské dějiny to jinou formu neznali. Ukrajinské myšlení je individualistické, ruské, je hrubě kolektivistické, oni nemůžou vydělit se jako organismus z toho obrovského tělesa, toho Ruska. A to je tragédie Rusu jako etnika. Všichni země pochopili, že jejich imperialistická minulost nesmí určovat jejich přítomnost, jejich mentalitu a tak dále. Ale v Rusku tento mýtus a tento pocit, jsem součást impéria. Když impérium je mocné, tak jsem svým způsobem mocný i já. To jim je strašně vlastně. A Ukrajincům naopak vlastní to není. Pochopit ten rozdíl je strašně důležité. Vůbec, když mluvíme o válce a víme, že to není válka o kořist, a není válka především o území. Mimochodem, když náš posluchač, náš divák dobře si zaposlouchá do Putinových řeči, tak tam to všechno je. Putin se s tím neskrývá. A už dlouhé roky se neskrývá. To se ukazuje, že i tehdy v Mnichově vlastně říkal pravdu. Celý Západ to bral jako, že no tak to víte, to je taková ta Putinová retorika směrem do Ruska. Ne, ne, on nám to všem dopředu řekl. Samozřejmě. On řekl třeba, že Rusko nemůže připustit vznik a existenci takzvaného antiruska a Putin pokládá Ukrajinu za antirusko. Právě proto, že je to úplně jiná mentalita a na základě této mentality úplně jinak definovaný národ, který pro své obyvatele a pro mnohé Rusy je příjemnější a atraktivnější než to ruské, ta ruská mentalita, která mimochodem nepředpokládá krásný život, ale předpokládá krásnou smrt. Takže pro Putina Ukrajina je antirusko. Proto se mluvilo o prvorozenectví. Kdo bude Rusko? Či komu patří budoucnost? Tomuto antirusku nebo moskevskému Rusku? On to říkal milionkrát, ale Západ často nemá ty týkadla, nemá tu znalost, aby pochopil, o čem mluví. Že to je zcela vážné jaksi varování před tím, co bude, určitě bude, a bude válka za prvorozenectví, za to, že antirusko má zmizet z mapy. Všechna polemika vedená na ruských televizních obrazovkách končí tímto. Ukrajina nesmí existovat. Rusko nesnese vedle sebe příklad úspěšnější, kulturně lepší Ukrajiny, atraktivnější. No, Rusko nesnese. Jak proto v podstatě ten konflikt je zaprogramovaný, naplánovaný dovnitř této konstelace. Proto ty řečičky o tom, že no přece musíte si sednout za jednací stůl a to by v tom byl čert, kdybyste se nedohodli. Nedá se tam, dohodnout se nedá. Se svým antipodem nemůžeš se dohodnout.
Mně to připadá i z druhé strany, že to takhle ale je. A tam bych se hrozně rád teďka zaměřil a chtěl bych se tě zeptat na tu ukrajinskou interpretaci té války, protože ve chvíli, kdy... Já jsem si jako dlouho říkal, jak je možný, jak je to jako úžasný a obdivuhodný, ale jak je to vlastně možný, že ti ukrajinští muži, přitom mnohdy ani nejsou vojáci, to jsou prostě fakt jako lidé, co prostě šli do boje, jsou schopni takhle sveřepě a takhle efektivně fungovat i v těch malých mikrokonfliktech, mikroútocích, na které je rozdrobená na mnoha místech celá ta 900 kilometrů snad dlouhá frontová linie. A ve chvíli, kdy teda na to nasadím tu interpretaci, kterou si říkal a opravně si ji špatně chápu, tak je to opravdu jako velmi vlastně osobní věc. Oni útočí na mé území, moje místo, tady žijí mý lidé, tady žiju já a tím pádem ten člověk reálně řeší sám sebe a své osobní ohrožení, ne ve smyslu střílí po mně, zemřou, ale ve smyslu berou mi vše, co je mé. Ale tím si nedovedu pak představit, že by Ukrajinci mávli rukou nad částí svého území. Že by mohli říct, tak jo, my se vzdáme Luhanska, to dáme Rusům a ukončíme tím válku. Protože ve chvíli, kdy to je takhle personifikované, tak prostě ti lidé, kteří teď bojovali a bojují za Luhansk, tak ti nepřestanou. Já jsem přesvědčen, že nepřestanou. Samozřejmě to by museli, svět by musel poskytnout tak silné, mocné záruky pro zbytek. No třeba dovolit přijetí do NATO, ale i tam by Ukrajinci kašlou na to, co jim dovolí nebo nedovolí svět v podstatě. Oni skutečně budou válčit za všech okolností. V nich je to dost často zabudováno, když Ukrajinci se vytvořili jako hraničáři. To je pojem hraničářů, jak bylo na západě Spojených států. Stejný individualista s flintou na zdi. A nebo jako u nás, když si představíte minulost země a vlastně to západní pohraničí, kde taky žili chodové hraničáři českého etnika, zvykli bojovat. Tak Ukrajinci je národ v boji sveřepý. Strašně málo se vzdávají a jsou hodně, hodně v tomhle smyslu odvážní. Ale kouzlo a tajemství jejich drobných úspěchů je v jiném. Současná válka není mobilizaci zdrojů a lidských zdrojů a materiálních zdrojů. Ne. To samozřejmě všechno může být, ale to neurčuje průběh. Současná válka je mobilizace kreativity. V první řadě kreativity. Z každého vydolovat to nejkreativnější, co v něm je. Z každého. A tak to je přece oficiální linie. Zelenský párkrát vydával prohlášení, které pro ruské ucho zní nesrozumitelně. Boural vůbec veškerou jejich představu o světě, protože ruská představa, ruské uspořádání, mimochodem, je třeba rozumět zřízení. My často mluvíme o tom, jako kdyby se jednalo, no jedna země válče s druhým. Ne, jsou to různá zřízení. Ruská společnost je organizovaná hierarchicky centralizovaně. Je to takzvaná vertikála moci, to je oficiální název rusky, kde to, co člověk, který je nahoře úplně, ručí svým životem a rozdává ty rozkazy, příkazy, výnosy, které potom jdou dolů až do poslední úrovně, do nejnižší úrovně. Ale on, jen on, ty příkazy píše, rozdává, uděluje. Ukrajinská organizace společnosti je přímo opačná. Nikdo se nemůže myslet ani ve zlém snu, že Zelenský je takový diktátor, který prostě přikázama. Ne, naopak. Výnosy, o kterých jsem mluvil, jeho výnos, Zelenského a vlády, byly takový, jednejte podle svých představ. My nevíme, jak vypadá situace na vašem bojišti, na vašem úseku. Nevíme. Vy vemte si odpovědnost za ten svůj úsek a dělejte, co umíte. Taková je prostě takový základní etos vlastně z ukrajinské strany té války. A proto neslyšíme, my neslyšíme vůbec o těch generálech, kteří sundávají, přendávají
odvolali toho. Na Ukrajině nic takového se neděje, protože ten generál ví, zajišťuje strategicky svůj úsek fronty, ale dál potom pod ním každý odpovídá za svůj. To jsou ale strašlivě důležité věci, to, co teď říkáš, protože pak opravdu jako, to, jako paradigma té války, jako realita té války je úplně jiná, než jak je velmi často interpretováno ze západu. Námi počínaje a dál. A čím víc na západ, tím víc zkreslená je ta představa. Přesně tak, protože právě to jsou věci docela složité k porozumění. Mnohem jednodušší je říkat, že podle takové a takové smlouvy přece patří tomu a tomu. Ukrajinci jsou nahluchli vůči západním strachům. Oni nerozumějí a nechtějí rozumět. Vem si ku příkladu, Západ se bojí, že Rusko může použít přece atomovou zbraň. Rusko, které vyhrožuje, když uděláte to, to je červená čára, když to překročíte, víte, jaká bude odpověď? My vás prostě zničíme a tak dále. A Západ se toho bojí. A co když Rusové mají v rukávu ještě takový trumfy? A co když atomová válka, teď můžou to způsobit? Já za prvé nepolemizuji s argumentem soudního dne, protože atomová válka je argument soudního dne. To poslední. Proti tomu nelze nalézt argument rozumný. Pak bychom nevěděli, kam ustupovat. Ach tak, on na nás hodí atomovou bombu, no to je přece hrůza, tak musíme přece ustoupit a zeptat se, a co vlastně chce, my mu dáme. Ukrajinec tomu nerozumí vůbec. On říká, máte atomovou bombu a chcete ji zhodit? Dělejte, co umíte. A my budeme dělat, co umíme my. My se budeme bránit za všech okolností, za všech situací. A ne, jak vidíme, na Ukrajině není žádná panika ohledně atomové bomby. Oni berou na vědomí, že Rusové ji mají, berou na vědomí, že jim tu atomovou bombu, mimochodem, ukradli, jim to vzali. V budapešském memorandu z roku 1994-1900, jim tu prostě atomovou bombu odňali, vzali. S tím, že garantovali jejich bezpečnosti. Ani negarantovali nic, bohužel, ve výsledku. No a to je tak exkurs stranou, ale v zásadě Ukrajinci jsou tak pevní v kramflecích právě proto, že jsou ochotní zajít co nejdál. Pro ně prostě nepřichází v úvahu. Taková je minulost. Každý, kdo trošku zná dějiny, tak ví, že právě Ukrajinci mimochodem vnesli ten největší vklad, podíl v definitivní výsledek druhé světové války, ačkoliv Ukrajinců je třikrát méně než Rusů, nebo čtyřikrát, tak jsou na druhém místě co do počtu hrdinu Sovětského svazu ve válce druhé světové. Takže je to docela odbojný národ a Putin, jak říkali mnozí, si vylomí zuby na tom, protože on nechtěl pochopit, že etos války musí být založen na silných mravních hodnotách. Zatímco jeho etos není žádný. Ty z našich, já znovu se obracím vnitřně k těm našim chci mírům a těm, kteří si přece jenom, kteří jsou vychovány v atmosféře ruských mýtů, Rusy vymýšlených a nám vnucených mýtů, mýtických představ, pohádek a neznají realitu ty lidi. Takže k ním se obracím v tomhle smyslu a chci se zeptat, jmenujte mi nějaké hodnoty, které dnešní Putinův režim nabízí vám. Teď vy berete ruské vlajky nebo píšete ten poloviční Hakenkreuz, to Z-ko. Co chcete od té země? Co je pro vás lákavé v ruské nabídce? Na to krásně odpověděl, když jsem měl rozhovor nyní prezident Petr Pavel, tak říkal, je vám Rusko lepší, jeďte tam bydlet, budete žít lépe. To mi přijde jako velmi krásně pojmenované a zdaleka nejen hmotně. Naopak, mnohem víc po té intelektuální úrovni ta změna je najednou lapidárně vidět a je lapidárně zřejmá. Absolutně, ano. Ale i to, co Rusové jakoby formálně nabízí, je celé od zhora až dolů, nebo naopak falešné. Rusové nabízí takzvaný ruský svět. A,
a jakoby nabízeli nějaký ucelený koncept byti. A nechci se ptat tebe, ale jak říkám, obracím se k těm pomyslným sympatizantům Ruska s otázkou, co lákavé je v tom ruském světě. Oni říkají, no, že bazíruje na základních hodnotách, které jsou nám tak drahé. A jakých? Rusové říkají, ano, my jsme pro rodinu. Rodina je naše hodnota. Ale tak proč ta země má nejvyšší rozvodovost v Evropě? Děti, budoucnost, ale proč má nejméně děti? V Rusku je demografická krize, strašná demografická krize. Vlastenectví, jo, my jsme strašní vlastenci. Ukrajinci pracují za peníze, ale my pracujeme za co? A když v Rusku dneska je napočítáno na 33, říkám konkrétně číslo, paradoxně, to 33, soukromých armád, které jsou placeny, jsou to žoldnéři. I ta armáda, která válčí ty Wagnerovci, ta skupina Wagnerova, takzvaná, která válčí v Bachmutu, je složena z žoldáků. Jsou to lidi, kteří za žold válčí, zabíjí a umírají. Tak jestliže žold zaplacení, pravidelné, měsíční, poukazování peněz, jestli toto je forma vlastenectví, tak já tomu slovu vůbec nerozumím. Jo? Ukrajinci válčí za svou zem a oni nejsou vlastenci, ale Rusové jsou vlastenci, kteří dostávají peníze. A dneska, jak říkám, přes 30 soukromých armád. A každý měsícem přibývají další. Jefime, já toto všechno beru a souhlasím s tebou. Jo? A i kdybys tu otázku obrátil na mě, může tady být tisíc důvodů, proč se Rusové mohli cítit ohrožení pohybem NATO, pohybem Evropské unie a podobně. Podle mě neexistuje jediné zdůvodnění pro tak barbarskou válku, jakou Rusové na Ukrajině vedou. Tam pro mě není diskuze. Ale ty jsi pro mě velmi jako cenný host a o tom bych se chtěl ještě aspoň chviličku bavit v té interpretaci toho ukrajinského fenoménu. Protože to si myslím, že jsou věci, které v tom veřejném prostoru nerezonují. Fakt to slyším od tebe poprvé, jako od tebe jako od prvního. Neslyšel jsem, že by to říkal někdo jiný. Tam je úžasná věc. Putin si myslím, že dokázal v rámci těch paradoxů, o kterých si hovořil na začátku našeho povídání, tak dokázal tak sjednotit Západ a Evropu, jako se nepovedlo snad od druhé světové války nikomu. V tom, jak Západ v tuto chvíli alespoň spolupracuje v jakési míře podpory Ukrajiny. Můžeme se bavit o tom, zda by to mělo být více či méně. A v tom, co si tu říkal o ukrajinském odhodlání bojovat, tak by si Západ asi těžko vybíral víc odhodlaný a víc sveřepý národ, který chrání tu východní výspu toho euroamerického světa, než jsou právě Ukrajinci. A ty už se nadechuješ, tak mluv a já se pak zeptám. Jasně. I toto vyžaduje trošku hlubší přístup, systémový, systematicky. Já vždycky vystupuji proti tomu, že pokládat Ukrajinu za jakousi hráz na cestě na západ. Samozřejmě, že na... To je pro dnešek vše. Kdo chcete víc a kdo chcete bonus, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Díky za každý like i odběr. Ahoj příště. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.